Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a budu vám ukazovat, na který skiny si šetřím. Tak podíváme se nejdřív, na který už jsem si našetřil. P350 za 39 goldů. Pak tady máme USPčko za 31 goldů. Pak tady mám MP5 za 2,70 goldů. To jsou všechny zatím zbraně, které jsem si našetřil. Takže první, tady máme nožík Butterfly. Normálně se to jmenuje motýlek nůž. Na tohle nůž, na který chci nejvíc dostat. Mega se mi líbí ten nůž. Se to mega líbí takhle. Ty animace. Tak, další máme rukavice, které se mi taky hodně líbí. Tak, jdeme rovnou na smoke číslo 1. Takový základní smoke prostě. Docela normální smoke, na který si šetřím. Tady máme internet molotov. To je takový dobrý, se mi líbí, jakoby. Na tyhle zbraně si šetřím, na tyhle se mega nejvíc líbí, jako z těch skinů jsem to vybíral. Nevím, který smoke je lepší, asi tenhle nebo tamten, asi tenhle bych podle mě je lepší. A tady mám granátek, který je taky dobrý. Animace dobrá je na tom. Pak tady máme další nožík, který se mi ze začátku nelíbil, ale teď se mi líbí. Je docela pěkný, co lidi? Pak tady máme další nůž. To je první nůž, který se mi nejvíc líbil. Vystřelovák se jmenuje česky. Pak tady máme karambit. Je taky docela dobrý. Ale jak jsem říkal, jako na tenhle nůž si nejvíc šetřím. Tenhle nůž přesně chci nejvíc. Motýlek. Pak tady máme jako sniperka, která je taková krásná, líbí se mi hodně. Docela dost dobrá, bych řekl. Pak tady máme M110. Tahle se mi líbila ze všech nejvíc těch skinů. Můžete mi napsat do komentářů, jaký vy máte zbraně, jaký se vám líbí. Už tady máme novou zbraní Malrad, nevím, jak se to přesně vyslovuje. A moje nejoblíbenější barva je červená, tak proto jsem si vybral tuhle. Tak, kde jsme tady? Tak tady máme M40, taková bílá se mi líbila. Tahle zbraň se mi líbila dost. Ze všechny. Tak tady máme M16. Taky jsem si díval po těch skinech, co tam jsou, a tahle se mi líbila nejvíc. Pak tady máme MKR12. Také jsem říkal, moje nejoblíbenější barva je červená. Tak takhle se mi líbí, jak je takhle. Tady máme ANKR.
HR, jako mega dobrý, se mi líbí tohle z toho autáčku. A tady máme M4A1. Tenhle skin se mi líbí nejvíc. Ten skin byl taky hodně dobrý docela, se mi líbil. Mám přeskočit. Tady jsem hodně vybíral, jakou třesni si mám vzít. Z těch zbraní val, tak jsem nevěděl, jakou se mám vzít. Ale vzal jsem tady tuhle. Pak tady máme... Tak jsem si vzal tenhle zlatý FAMAS, protože se mi líbil, jakože to je ze zlata. Tak se mi líbila tahle zbraň, tak jsem si ji hned dal. Pak takový jako levnější skin, ale dobrý docela bych řekl, jako pro mě se jako líbí. Potom máme P90, která se mi taky líbila nejvíc ze všech skinů, co tam je. Tak tady máme taky Uzi. No tak taky jsem přemýšlel, tam bylo hodně skinů a nevěděl jsem, jaký si mám vybrat. Jsem si vybral tyhle červený. Jako jsem vybral správně, ale asi jo. Tohle je moje nejdražší zbraň, na kterou se šetřím. Stojí myslím 3400 goldů. Podíváme se, jestli jsem se trefil. Tak 3200 goldů. Pak tady máme UMP 45. Se mi taky líbila nejvíc ze všech skinů. Tady máme taky levnější skin. Tady se mi nejvíc líbila tahle zbraň. Pak tuhle zbraň moc používám ve standoffu, protože tohle používají jenom noobové spíš. Tohle je zbraň pro nooby, jakoby ve standoffu. Ne, jakože já bych nebyl, jo, ale tohle to vůbec skoro nepoužívám. Můžu vám ukázat. Tak, když jsem byl jako noob, tak jsem s tím jako hodně hrál. Tady máme takovou brokovnici, tahle zelená se mi pěkně líbila, tahle sta. Ještě takhle v ruce vypadá hrozně, jo. Ale jinak je jako přijde jako hodně dobrá. Tady máme další brokovnici. Ta se mi líbila nejvíc. Pak tady máme Deagle. Taky jsem přemýšlel u Deagla, jaký si mám vzít. Jsem vybral tenhle stand. Pak tady máme další skin, který se mi taky líbil nejvíc. To je dobrý skin. Tak jsem zase vzal tady tohle, TC9, tak jsem vzal tohle, protože je ze zlata. Z maličkého zlata jakoby. Tak tady máme předposlední zbraň. Jako tady se mi líbí ta animace hodně dobrá. Ale ty pistolky jsou taky dobrý. Hodně se mi líbí jako ta modrá, jako takový
Jen prostě, jak je to takový. A pak Glock, který se mi taky líbil nejvíc. Tak to je všechno, lidi. Tohle je všechno. Já jsem říkal, že jsem dřív s ní hrál jako noob, tak když se podíváme tady, dáme staty. Tak vidíte, druhé místo 2992, mám kills. Víte, no tak jsem, když jsem byl noob, tak jsem ji hodně používal. Tady máte, vidíte, je třetí, mám snajperku, docela jsem dobrý. Tak jo lidi, já doufám, že jste si užili, na jaký skiny se šetřím. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.